To máte pěkný průser kopecký. Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen. Ruka práva sáhne do světa zlých, ať nikdo nic než pravdu nečeká. Vidíte člověka? To však je nebezpečný živočich. Kolik jsem zažil vražd a zločinů, Zažil jste nevinu, pomstu, žádlivost i obyčejnou zlost. A ač mi říkají soudce oprátka, to je jen pohádka. zde stojí stělesněná spravedlnost. Jsem neúplatný nebo prodejná svině, přesto rozhoduji, pane, o vaší vině. Já vyřknu soud, jsem slepá váha, nevinně svobodu a oprátku pro vraha. Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen. Ruka práva sáhne do světa zlých, sem hrází zločin a bezpráví. O tom se vypráví, vy jste pravá modla spravedlivých. Špatně zaplacený služebník veřejnosti právě rozhoduje o vaší maličkosti a každý z vás má tady vyšší plat. Jak já řeknu, tak se musí stát. Jak já řeknu, tak se musí stát.